nadcházejících chvílích přímého přenosu České televize budeme ze svatovické katedrály na Pražském hradě sledovat pohřeb kardinála Miloslava Vlka, emeritního arcibiskupa pražského a primase českého. Zemřel před týdnem 18. března v dopoledních hodinách po těžké nemoci. Bylo mu 84 let. Bohoslužbě za zemřelého pana kardinála Vlka předsedá kardinál Dominik Duka. Homilii bude mít pan biskup František Radkovský a obřady posledního rozloučení povede pan arcibiskup Jan Graubner. Obřadu se účastní kromě českých a moravských biskupů také mnoho zahraničních kardinálů a biskupů, velký počet kněží a pochopitelně široká veřejnost. K ním se nyní připojujeme i my v tomto televizním přenosu. Miloslav Vlk byl především katolický křesťan. Věřil v Boha, v nejsvětější trojici, Boha vztahu, Boha, který je láska. Vyznával víru ve zmrtvých vstání, ve společenství svatých a v život věčný, v život po smrti. Tuto víru jako biskup církve hlásal, za ní stál a dosvědčil ji svým životem, zvláště pak statečným přijetím zkoušky v podobě vážné nemoci v jeho závěru. Připomeňme v těchto chvílích alespoň krátce jeho životopis. Miloslav Vlk se narodil 17. května roku 1932 v jihočeské Líšnici v okrese Písek. Po maturitě v roce 1952 mu nebylo dovoleno studovat a tak pracoval jako dělník v továrně. Po absolvování vojenské služby byl v době částečného politického uvolnění přijat na Filozofickou fakultu v Praze, kde vystudoval obor archivnictví. Promoval v roce 1960. Poté také pracoval jako archivář v několika místech. V roce 1964 se mu podařilo zahájit studium na Cyrilometodějské bohoslovecké fakultě v Litoměřicích. Na kněze byl vysvěcen v roce 1968 v Českých Budějovicích. V zápětí ho tehdejší českobudějovický biskup Josef Hlouch jmenoval svým sekretářem. Jeho vliv a jeho působení nicméně vadilo tehdejším politickým autoritám a státní bezpečnost si ho vzala do svého hledáčku. A tak mu byl v roce 1978 odňat tzv. Státní souhlas. Ten byl tehdy v době totality potřebný k veřejnému výkonu kněžské služby. A tak si byl Miloslav Vlk nucen hledat civilní zaměstnání. Víme, že například měl okna. 10 let žil v Praze, kde pracoval jako kněz tajně v malých skupinkách věřících. Onem potřebný státní souhlas mu byl potom navrácen režimem 1. ledna roku 1989 a stal se farářem na Klatovsku. 14. února roku 1990, tedy již v časech porevolučních, byl jmenován českobudějovickým biskupem. Svěcení přijal 31. března. A o rok později se stává pražským arcibiskupem a českým primasem, nástupcem kardinála Františka Tomáška. Od roku 1991 do roku 2000 pak zůstává předsedou České biskupské konference, nejprve tedy konference Republiky Československé federativní a později České biskupské konference. Dne 26. listopadu 1994 ho papež Jan Pavel II., dnes už svatý, jmenoval kardinálem. V letech 1993 až 2001 byl předsedou Rady evropských biskupských konferencí. Od roku 1994 byl členem Papežské rady pro sdělovací prostředky a kongregace pro východní církve. V dubnu 2005 se účastnil konkláve ve Vatikánu, kde sbor kardinálů zvolil nového papeže Benedikta XVI. Kardinál Miloslav Vlk byl
arcibiskupem pražským v letech 1991 až 2010. Byl 62. nástupcem biskupa svatého Vojtěcha a 35. arcibiskupem na pražském stolci. Mluvíme-li o osobnosti kardinála Miloslava Vlka, pak musíme připomenout to, co bylo nedílnou součástí jeho života. A to byla spiritualita hnutí Focolare, založená Chiarou Lubichovou. A asi není bez zajímavosti, že tato zakladatelka zemřela téměř ve stejný den jako pan kardinál, konkrétně 14. března před 9 lety. Toto laické hnutí Focolare rozvíjí spiritualitu jednoty. Je pro něj charakteristická snaha o dialog se všemi lidmi dobré vůle, určitě jedna z charakteristik, která provází život také zemřelého pana kardinála Vlka. Dále je to snaha o budování ekumenických vztahů a rozvoj dialogu s příslušníky i mimo křesťanských náboženství. Zemřelý pan kardinál Vlk byl dlouhá léta moderátorem biskupů přátel hnutí Focolare a jeho nástupcem je nyní kardinál Francis Krincak Kovitavanaj. Tento arcibiskup z Bangkoku 3. března letošního roku navštívil pana kardinála Vlka v nemocnici a přivezl mu už tehdy krásnou kytici orchidejí. Zůstal s ním samozřejmě v důvěrném, v přátelském rozhovoru. A tento muž přiletěl také na pohřeb pana kardinála a přivezl sebou velmi výraznou kytici orchidejí, doplněnou malými ptáčky, které jsou, je to takový znak typický pro pohřby v Thajsku. Ta kytice je umístěna poblíž rakve s ostatky pana kardinála. K oltáři přichází už hlavní celebrant, kardinál Dominik Duka. Všichni koncelebrující oblékají štólu nebo mešní roucho fialové barvy, která je barvou především naděje, ale také kajícnosti. Pan kardinál Duka sám má potom mešní roucho v černé barvě, tedy pohřební barvě. Biskupové procházejí kolem rakve zemřelého, rakve, která spočívá na zemi. Bez katafalků právě na zemi, protože jak říká liturgie, člověk je v prach a v prach se navrátí. Pan kardinál Duka teď zdraví rodinu zemřelého kardinála Miloslava Vlka, jeho 3 sestry, jejich děti a příbuzné také zástupce Ekumenické rady církví v České republice.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj vám. Vážení smuteční hosté, vážení přítomní, bratři a sestry, milí přátelé, vítám vás zde v této katedrále, kam jste přišli. Vítám vás i u televizních obrazovek a rozhlasových přijímačů. Přišli jsme, abychom se rozloučili s mým ctihodným předchůdcem, Miloslavem kardinálem Vlkem. Je jistě správné, když kazatelem bude biskup František Radkovský, neboť mu byl nejbližším ve velké rodině hnutí Focolare. V níž se kardinál Vlk cítil nejvíce doma. Jak o tom svědčí i jeho biskupské heslo. Jsem Františkovi Radkovskému vděčný, že se ujal úkolu vykreslit portrét zesnulého, načrtnout ty osobnostní a duchovní rysy, pro které byl ctěn a milován. O tom svědčí vaše přítomnost. O tom všem proto hovořit nebudu, ale musím se s otcem kardinálem Miloslavem rozloučit při této slavnostní zádušní mši svaté, kdy budeme děkovat všemohoucímu za to, že ho mezi nás postavil a chránil ho po celý požehnaně dlouhý život. Dopsal mu vykonat mnoho pro církev i pro náš stát. O tom svědčí propůjčený řád Tomáše Garrigua Masaryka, podobně jako jeho účast na vzájemném česko-německém smíření, což potvrzuje nejvyšší německé vyznamenání Großes Verdienstkreuz, velký kříž za zásluhy. Dopsal mu Bůh vítězně překonat mnohé překážky, které se mu stavěly do cesty. Tak také podepřen modlitbami nespočetných věřících a jistě i dobrým přáním mnoha dalších, prošel i strmou a kamenitou cestu posledních týdnů svého života. Loučíme se s pražským arcibiskupem, nástupcem kardinála Tomáška, kterému připadl úkol vystavět budovu církve ve svobodném, suverénním a demokratickém státě. Stál v čele biskupské konference České a Slovenské federativní republiky. Po rozdělení státu plnil nejen úlohu předsedy České biskupské konference, ale po dvě období 1993 až 2001 plnil i úlohu předsedy ČČEE, jednoduše Evropské biskupské konference, a tak převedl naši církev do lůna katolické církve v Evropě a jako papežský legát často šířil vědomí o naší církvi a rovněž informoval o životě v naší vlasti. Jeho působení na poli ekumény bude vždy spojováno s ekumenickou chartou, která je výzvou ke společnosti evropských křesťanů. Stejně tak bude spojován s husovskou komisí a jejím lateránským sympóziem. V nové situaci svobody musel vybudovat celý úřad arcibiskupství pražského, pomáhat při budování církevního školství a především položit základy arcidiecézní charity, která rozvinula svou činnost i díky jeho aktivitám hnutí Focolare, jak na africkém kontinentu, tak v řadě zemí Asie a Latinské Ameriky. O čem svědčí přítomnost smutečních hostí. Úsilí o provinční synodu, která pomohla naší církvi plně realizovat principy druhého vatikánského koncilu a vrátit věřícím laikům místo v církvi, které bylo pošlapáno v době komunistické diktatury, svědčí o jeho opravdovosti. Patřil ke generaci, která poznala jak hnědou, tak rudou diktaturu. A toho někdy vedlo k určité uzavřenosti, obavám, které mu bránili přijmout demokracii jako diskuzi a toleranci,
která vyžaduje mnohdy kompromis tehdy, když absolutní a ideální řešení s přihlédnutím druhým nejsou dosažitelné. Je dobře známo, že odešel připraven a smířen s Bohem i s lidmi, a tedy jistě i sám se sebou. Je rovněž známo, že jsme s bratrem Miloslavem neměli vždy na mnohé věci církevní politiky stejný názor. Ujišťuji všechny, že to neubralo nic na naší vzájemné úctě a na celoživotním přátelství. Návštěvy u lůžka nedlouho před jeho odchodem byly také výrazem smíření, které bylo úplné a zcela vědomé, takže nechybělo ve všeobjímajícím smíru, v němž kardinál odcházel. Uvědomil jsem si, že práh pozemského života překročil zítra dne, kdy církev četla podobenství o milosrdném otci. Den poté v neděli se četlo o pramení živé vody, který tryská z nitra těch, jich se dotklo Kristovo milosrdenství. Dnes církev jásá nad zprávou archanděla Gabriela. Zítra je neděle Letáre. Mnohokrát jsme s kardinálem Vlkem kráčeli touto katedrálou, ale když jsem dnes vstupoval západní branou, vybavil se mi živý okamžik, kdy jsme ji společně otvírali jako svatou bránu roku milosrdenství. Děkuji ti, Miloslave, kéž i já jedenkrát projdu tam, kde, jak pevně věřím, jsi nyní ty, služebník věrný. Chceme poděkovat právě při slavení Eucharistii všemohoucímu Bohu za dar jeho života, ale chceme také spolu s ním být při této slavnosti. Vyslechněme několik vět z jeho poslední závěti. Já, podepsaný kardinál Miloslav Vlk, emeritní arcibiskup pražský, činím pro případ své smrti ve jménu Páně při nejlepším vědomí a svědomí toto poslední pozízení. Svou nesmrtelnou duší, krví Kristovou vykoupenou, poroučím Bohu jeho milosrdenství a lásce, na které jsem celý život spoléhal. Do Božích rukou a pod ochranný plášť Panny Marie poroučím celý svůj život, všechny své práce, vše, co jsem konal. Kam bude uloženo mé tělo, ponechávám na rozhodnutí jiný. Se všemi se loučím a těším se na shledanou. Vyznejme své nedostatky, slabosti, někdy i projevy nevděčnosti. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlení, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděli a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Všemohoucí Bože, prosíme tě za tvého služebníka, našeho zemřelého kardinála Miloslava. Odměň jeho péči o lid, který si mu svěřil, a přijmi ho k sobě do věčné radosti. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého
žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, je-li Bůh s námi, kdo proti nám, když ani vlastního syna neušetřil, ale vydal ho za nás za všecky, jak by nám s ním nedaroval také všechno ostatní? Kdo vystoupí se žalobou proti Božím vyvoleným? Bůh přece ospravedlňuje. Kdo odsoudí? Kristus Ježíš přece zemřel. Ano, i z mrtvých vstal. Je po Boží pravici a přimlouvá se za nás. Kdo by nás mohl odloučit od lásky Kristovi? Snad soužení, nebo útisk, nebo pronásledování, nebo hlad, nebo bída, nebo nebezpečí, nebo zabití. Ale v tom ve všem skvěle vítězíme skrze toho, který si nás zamiloval. A já jsem přesvědčen, ani smrt, ani život, ani andělé, ani knížata, ani nic přítomného, ani nic budoucího, ani mocnosti, ani výška, ani hloubka a vůbec nic stvořeného nebude nás moci odloučit od Boží lásky v Kristu Ježíši, našem Pánu. Slyšeli jsme slovo Boží. Provázejí po všechny dny mé.
hospodinově domě smím přebývat na dlouhé, předlouhé časy. Teď zazní chorální sekvence V ten den hněvu. Je to slavný hymnus z 13. století, který popisuje děj posledního soudu, kdy jsou duše svolávány před boží trůn. Hudební skladatel Petr Eben použil českého překladu, který vkusně výstižně upravil a podložil pod známý chorální latinský nápěv Dies Irae. Můžeš z lásky dáti, že mě hodí.
Jen s evangeliářem minul rakev z ostatky kardinála Miloslava Vlka. Právě na jeho rakvi spočívá kniha evangelií, otevřená kniha,
slovo o Kristu, slovo o naději pro člověka, které pan kardinál Vlk hlásal a šířil. Rakev potom zdobí samozřejmě postava Krista na kříži, ale také velikonoční svíce paškál, symbol Krista z mrtvých stalého, jeho světlo. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Když bylo 12 hodin, nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne. Ve 3 hodiny zvolal Ježíš mocným hlasem: Eloi, Eloi, lema sabachtáni. To je v překladu: Bože můj, proč si mě opustil? Když to uslyšeli někteří z těch, kdo stáli kolem, řekli: Hleďte, volá Eliáše. Jeden z nich odběhl, namočil houbu do octa, nastrčil ji na rákosovou hůl a chtěl mu dát pít. Říkal přitom: Počkejte, chceme vidět, zdali ho Eliáš přijde sejmout. Ježíš však vydal mocný hlas a vydechl naposled. Tu se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolů. Když setník, který stál přitom naproti němu, uviděl, že tak vydechl naposled, prohlásil: Tento člověk byl opravdu syn Boží. Když bylo po sobotě, Marie Magdalská, Jakubova matka Marie a Salome nakoupili voné oleje, aby ho šli pomazat. Záhy z rána, první den v týdnu, přišli k hrobu, když právě vycházelo slunce. Říkali si mezi sebou: Kdo nám odvalí kámen od vchodu do hrobky? Když se podívali, spatřili, že je kámen odvalen. Byl totiž velmi velký. Vešli do hrobky a uviděli tam na pravé straně sedět mladého muže, oděného bílým rouchem, a polekali se. On však jim řekl: Nelekejte se, hledáte Ježíše Nazareckého ukřižovaného. Byl vzkříšen, není tady. Zde je to místo, kam ho položili. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Chvála tobě, Kriste, králi věčné slávy. Vážená rodino, milí bratři a sestry, vážení smuteční hosté, vážení televizní diváci a rozhlasoví posluchači.
Mnoho bylo v uplynulých dnech napsáno a řečeno o našem zesnulém kardinálu Miloslavu Vlkovi. Mnohé vzpomínky, často i osobní, nám v těchto dnech procházely hlavou. Náš kardinál Miloslav však měl i své, dá se říci, tajemství, které ho provázelo po většinu života. Bylo pro jeho život zdrojem, který mu dával sílu a motivaci pro to, jak jednat a oč usilovat. On se však s tímto tajemstvím neskrýval a všichni, kteří mu byli blízko, jeho tajemství znali. Dovolte mi, abych se s vámi o ně podělil. To první a základní bylo rozhodnutí pro Boha. To znamená, že už od svých mladých let, od chvíle, kdy v jeho duši zazněla touha stát se knězem a potom vědomně vždy znovu a znovu až do své smrti dával Boha na první místo ve svém životě. Dával mu přednost před vším ostatním. Co to prakticky znamenalo? Snažil se vytrvale hledat a plnit Boží vůli, to znamená osobní plán, který s ním milující Bůh v daném okamžiku či v dané době měl, tak, jako ho má s každým člověkem. A každý člověk je schopen plán, který má Bůh pro něho připravený, poznávat z životních okolností a z Božího hlasu ve svém svědomí. Na něm samotném pak záleží, zda tento Boží plán přijme nebo odmítne. Bůh sleduje naše dobro a naše štěstí, nikoliv chvilkové, ale trvalé, provázející nás nejen po celý život, ale i za hranice naší smrti, jak on už nyní jistě zakouší. Podřizovat svou vůli, vůli Boží, není obvykle pro někoho snadné. Především však je to náročné pro lidi energické, jako byl on. To je celoživotní vnitřní zápas sám se sebou. Zrání, které ovšem přináší a přineslo i v jeho životě velké ovoce. Těžký zápas však musel svádět i s podmínkami a okolnostmi, ve kterých žil. Byl vytrvalým a odvážným bojovníkem za svobodu, právo a spravedlnost pro církev, a to nejen v době komunistické totality, ale i v době, kdy už měl odpovědnost za celou církev u nás jako český primas a předseda biskupské konference. Tehdy to měl často ještě těžší, protože nesl velkou odpovědnost, která ho tížila, jak mi sám řekl. Nicméně léta totality byla pro něho stálou zkouškou, protože se svou přímou a energickou povahou byl pro tehdejší režim a jeho strážce velkým nepřítelem a oni mu to dávali velmi pocítit. Velkým nástrojem pro zvládání všech těchto překážek však bylo setkání se spiritualitou hnutí Focolare, která se pro něho stala velkou nosnou silou pro celý život. On sám o tom vypráví a vzpomíná na dobu, kdy byl v kněžském semináři a tuto spiritualitu poznal. Cituji. Uprostřed těch temných let bylo pro mě setkání s hnutím Focolare velkým světlem. Jeho spiritualita znamenala pro mě i pro nás všechny, že jakkoliv je těžká situace, v níž se nacházíme, musíme se odevzdat Bohu, vydat se do jeho rukou a vnořit se do jeho slova obsaženého v Biblii. Pochopil jsem, že existuje jen jedno východisko z těžké situace církve u nás. Cesta kříže. Jakákoliv záhuba, velká, tak jako smrt na kříži, nás vede k životu, pokud se člověk odevzdá do rukou Božích. Ani zcela beznadějná situace, podobná výkřiku Ježíši na kříži, Bože můj, proč si mě opustil,
není koncem všeho, ale sestupem do propasti mezi stíny smrti, vedoucí ke vzkříšení. Taková byla naše situace. Bylo zapotřebí neupadnout do poraženectví, hořkosti či pesimismu, ale až dokonce si uchovat víru v Otce. Zjistil jsem, pokračuje, že kříž je ve své podstatě největší zjevení Ježíšovy lásky. Od té doby jsem se proto snažil stotožnit se s ním a přisvojovat si i bolestné situace života v semináři. Byla to pro mě příležitost zažít lásku, ukázat lásku, žít výhradně s Bohem, ukřižovaným Ježíšem, tímto vrcholným a tajemným bodem lásky, kterým je Ježíšova opuštěnost od Otce. Taková byla moje formace a vzdělání v semináři. Konec citace. Tato formace prostřednictvím spirituality, kterou přijal za svůj životní styl, pokračovala dále, jak sám vypráví o situaci, kdy už nesměl dál vykonávat službu sekretáře budějovického biskupa monsignora Hloucha. Cituji. Více než svými slovy, která byla pod bdělým dohledem, rozumějme pod dohledem orgánu státní bezpečnosti, pod tímto dohledem jsem musel svědčit svou službou a nasloucháním. Pochopil jsem, že Bůh po mně požaduje méně slov a více svědectví, což mi nikdo nemohl zakázat. Moje vzdělání dostávalo nový aspekt, a to žít slovo Boží, být tímto slovem. Ale vzhledem k mé energické povaze to zároveň znamenalo opracovávat, osekávat sebe samotného tak, jako se ořezává strom. Neboť Bůh mě nutil, abych mlčel. Vzpomněl jsem si, co jsem se naučil v semináři, přijmout jakoukoliv situaci a nalézt v ní tvář ukřižovaného Krista. Přijmout onu bolest znamená přijmout jej, Boha. Pochopil jsem, že tento kříž, k němuž jsem se musel přimknout, přispíval více k mé spáse a ke spáse druhých, než kdybych zůstal ještě několik let sekretářem pana biskupa. A při jiné nepříznivé situaci vyznává, přijmout kříž v lásce, přitisknout ke své hrudi obličej ukřižovaného a opuštěného Ježíše, to mi přineslo pokoj a dokonce i mír. Tato zkušenost mě utvrdila ve volbě mého životního povolání. Pokaždé, když přijdou nové těžkosti, pojmenuji je a řeknu, to jsi ty, ukřižovaný Ježíši, miluji tě. Takto vstoupil ukřižovaný Ježíš do mého života a s konečnou platností tam zaujímá své místo. Stal se mým znamením. A ještě jednou k nám promluví o zdroji vnitřní síly na pozadí svého náročného postavení umývače výloh. 7 let jsem takto křižoval Prahou, ať už v parném létě nebo v zimě, třeba i v mrazu -10 stupňů, a vykonával tuto práci neodpovídající mé profesi. Mojí jedinou silou byla víra v Boží lásku. Ve světle toho všeho jsem lépe pochopil to, co jsem do té doby znal jenom teoreticky. Kříž je neoddělitelnou součástí Kristova života, od jeho vtělení až do jeho podvolení se Otcově vůli. Je vrcholem jeho života. Pochopil jsem, že musí být také nedílnou součástí mého života, mého kněžského života. Dostalo se mi, mohu prohlásit, že toto období bylo tím nejpožehnanějším obdobím celého mého kněžského života. Dostalo se mi mnoha milostí, poznání a vnitřního klidu. Vůbec jsem se necítil frustrován,
Naopak jsem pochopil, že svůj kněžský život prožívám naplno. Ještě jeden důležitý moment jeho života je třeba ukázat, totiž sílu společenství. V prosinci roku 1980 se v ilegalitě otevírá v Praze mužské Focolare, tedy společenství laiků zasvěcených Bohu hnutí Focolare. Miloslav je okamžitě připraven stát se součástí tohoto malého společenství. Vypráví o tom: musím říci, že jsem tam svoje kněžství prožíval plně. V této malé skupině jsme se snažili žít podle Ježíšova nového přikázání, protože jsme věřili v lásku. Věřili jsme v tato Ježíšova slova, kde jsou dva nebo tři shromážděni ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Každodenní život spolu s přítomností vzkříšeného mi dodávali sílu nést kříž a zmírnili moji samotu. Tento život ve společenství a každodenní život s opuštěným Ježíšem měli stejný důsledek, jako kdybych studoval na vysoké škole. Byli ve skutečnosti mou univerzitou jednoty a současně komunitního života. Jako pražský arcibiskup dosvědčuje, nebyl bych na místě, které nyní zastávám, a nemohl bych v něm vydržet, kdybych neprošel touto univerzitou, tímto vzděláním, za něž vzdávám díky Bohu a Panně Marii. Slyšeli jsme životní svědectví našeho zesnulého kardinála Vlka, zprostředkované nám nedávno vydanou knihou Umývač výloh a arcibiskup. Věřím, že nám toto svědectví bylo i vzorem k poučení a následování. Rozlučme se s ním opět jeho slovy, tentokrát z knížečky Úvahy o životě a smrti, kde píše: křesťanský Bůh je v Bibli definován jako láska. Bůh je láska. Smysl Kristova života na zemi před 2000 lety spočíval právě v tom, ukázat, že Bůh je láska a že právě ona láska je smyslem života každého člověka. Procházky po našich hřbitovech a krátké zastávky nad hroby přinášejí na otázky v tichu nitra také odpověď. Je to naděje, že s mrtvým tělem člověka není pohřbena často nenaplněná touha po lásce, ale že smysl nového života na věčnosti je právě v konečném naplnění v Bohu, který je absolutní láskou i jejím zdrojem. Amen. Bratři a sestry, spolu s celou církví si dnes připomínáme den, kdy se Bůh z lásky k nám stal člověkem. S důvěrou ho proto prosme za našeho zemřelého otce kardinála Miloslava, za církev a za celý svět. Modleme se za našeho papeže Františka i všechny biskupy, kněze a jáhny. Kéž se po vzoru svého mistra a pána dokáží vydávat za život a za spásu světa.
se za církve, které nesou Kristovo jméno. Kéž vytrvají ve svém ekumenickém úsilí, překonají historické předsudky a směřují k trvalé jednotě. Modleme se za světová náboženství. Kéž nesnižují svoji důstojnost šířením nenávisti a násilí. Modleme se za laiky a nová církevní hnutí, ve které pan kardinál Miloslav vkládal velké naděje. Kéž jsou v síle ducha odvážní a věrní. Modleme se za hnutí Focolare, dílo Mariino. Kéž do světa zraněného nesvorností nepřestává vnášet ducha přijetí a jednoty. Modleme se za Čechy a Němce, které kardinál Miloslav svým úsilím zbližoval. Kéž i nadále žijí v míru a budují zdravé sousedské vztahy. Modleme se za českobudějovickou diecézi a pražskou arcidiecézi, jejichž arcipastýřem kardinál Miloslav byl. Kéž mají vždy dostatek těch, kdo budou lámat chléb a udělovat svátosti. Modleme se za všechny, kteří panu kardinálovi jakýmkoliv způsobem pomáhali v jeho apoštolské službě, kéž mají radost z dobře vykonané práce a zakoušejí Boží požehnání. Modleme se za Lažiště, Žihobce, Bukovník, Čachrov, Soběšice, Železnou Rudu, Rožmitál, celou Šumavu a všechna místa, která pan kardinál miloval. Kéž si zachovají svůj půvab, jsou chráněny před nebezpečím živlů i vším zlem. Modleme se za jeho zemřelé rodiče a předky a za ty, kdo mu darovali svou lásku. Kéž se s ním setkají v Otcově domě. Modleme se za zemřelého pana kardinála Miloslava. Kéž je mu věčný pokoj odměnou za jeho zápasy o pravdu, svobodu a spravedlnost. Bože náš Otče, se smutkem, ale i s nadějí ti předkládáme tyto naše prosby. Sjezil si arcibiskupu a kardinálu Miloslavovi vznešený, ale těžký úřad. Děkujeme ti za jeho požehnanou službu této arcidiecézy, naší vlasti i celé univerzální církvi. Otevři mu bránu do věčného života a nám dej, ať se s ním u tebe všichni zhledáme, skrze Krista našeho Pána.
Dary k oběti, chléb a víno přináší synovec pana kardinála s rodinou, s manželkou a také neteř, synovec Pavel a neteř Maruška Lívancová. Jakoby s těmi dary přinášejí jeho život, jeho práce a námahy, jeho trápení, ale také radosti a štěstí. Všechno to, za co při té bohoslužbě Bohu děkujeme, za co při této bohoslužbě Boha prosíme. Pan kardinál Miloslav Vlk veřejně otevřel téma svých posledních dnů, mluvil veřejně o své nemoci. A sám, jak víme od lidí, kteří mu stáli blízko, vyjadřoval velký údiv nad tím, kolik lidí se za něj modlilo, kolik lidí na něj myslelo, kolik lidí také za ním přicházelo do nemocnice, kolik lidí ho pozdravovalo. Byl příjemně překvapen, v kolika farnostech, klášterech a komunitách se za něj lidé modlí. A když mi dovolíte, vážení televizní diváci, já bych teď moc ráda poprosila o osobní vzpomínku na pana kardinála Miloslava Vlka, také mého spolukomentátora Vladimíra Málka, který mu roky stál velmi blízko jako jeho sekretář. Vladimíre, jak vzpomínáš na pana kardinála ty osobně? Tak těch vzpomínek by nepochybně bylo celá řada. Pan kardinál mě pozval ke spolupráci už v roce 1998 a měl jsem možnost stát po jeho boku prakticky 6 let až do roku 2004. To jeho pozvání pro mne znamenalo otevření naprosto nového světa a spolupráci s člověkem, který byl pořád výš a pořád dál. Mě samotného učil třeba při liturgii a říkal mi, musíš myslet dopředu na to, co přijde, jaký bude další krok a předvídat to, tak, abys byl dobře připravený. Když by si měl ty sám říct, co pro tebe zůstává stěžejním odkazem, ať už vaší společné práce nebo obecně jeho života, co by to bylo? Pro mě určitě jako pro kněze zůstává ten vztah biskupa a kněze, biskupa, který se stará především o svou diecézi, o tu místní církev, která v tomto případě je zde v Praze, člověka, který se modlí každé ráno, když jsem vstupoval do jeho kaple, tak jsem ho tam už nacházel na kolenou, buď při modlitbě nebo v meditaci nad texty papežských dokumentů, člověka, který se spojoval s Kristem, se kterým jsem sám měl možnost se modlit. Tohle to je taková moje velká vzpomínka, ale samozřejmě by jich bylo mnohem, mnohem více. Například i to, že pro mě otevřel tenhle ten svět spolupráce se sdělovacími prostředky a sám mě povzbudil, abych se ujal tohohle úkolu provázení liturgických pořadů. Bohu díky za to a tobě díky za vzpomínku. Také děkuji. Diváci si určitě všimli, že rakev pana kardinála před oltářem je umístěna tak, že stojí nebo by se postavil čelem k lidu, jako ten, kdo předsedal bohoslužebnému shromáždění. Každý kněz je takto obrácen vlastně hlavou k oltáři, na rozdíl od věřících, kteří stojí čelem, nebo by z té rakve se postavili čelem právě k němu.
Modleme se, bratři a sestry, aby se naše oběť, kterou přinášíme ze Pánu zesnulého otce kardinála Miloslava, zalíbila Bohu Otci všemohoucím. A tím přijme ke své slávě a k spáse světa. Přijmi Bože dary, které klademe na oltář. Vyslyš naše prosby za svého služebníka, biskupa Miloslava, jako pastýř tvého lidu slavil Kristovu oběť a vyprošoval věřící milost a spásu, ať tato oběť smíru přinese nyní i jemu odpuštění a pokoj. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť ty jsi náš tvůrce i spasitel. Od tebe máme život a ve tvých rukou jsme, když žijeme i když umíráme. A ty nás skrze svého ukřižovaného syna vysvobozuješ z otroctví hříchu. Až se vrátíme do země, z níž jsme vzati, ty nás skrze něho vzkřísíš a dáš nám účast na jeho slávě. A proto tě chválíme a s anděli a všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě. Vere sanctus est Domine, et merito te laudat omnisate condita creatura, quia per filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinus. Ut a solis ortus quad ocasum, oblatio munda offeratur nomini tuum. Supplice servo te Domine deprecam, ut hec munera quae tibi sacranda detulimus, eodem spiritus sanctificare dignes, ut corpus et sanguis fiant filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato hec mysteria celebramus, ipse enim in qua nocte tradebatur, accepit panem et tibi gratias dedixit, regit, deditque discipulis suis dices, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradet. Similim modo posquam senatum ast, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, li pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, et facite in meam commemorationem.
tajemství víry. Memore sigitur Domine, eius dem filii tui saluti fere passionis, nec non mirabilis resurrectionis, et ascensionis in celum, set et prestolantes alterum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes, hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice quesumus in oblationem ecclesiae tue, et agnoscens hostiam, cuius voluisti immaculatione placari, concede, ut qui corpore et sanguine filii tui reficimur, spiritu eius spiritu pleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequi valeamus. In primis, cum Beatissima Virgine Dei Genetrice Maria, Beato Iosefo, eius pons, cum Beatis Apostolis tuis et gloriosis martyribus, cum Sancto Vito et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetuo apud te confidimus adiuvare. Et hostia nostrae reconciliationis proficiat, quesumus Domine, ad totius mundi pacem, ad que salutem. Ecclesiam tuam peregrinantem in terra, in fide et caritatis firmare digneris, cum famulo tuo Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro Dominico, cum episcopali ordine et universo clero et omni populo acquisitionis tue. Votis huius familiae, equam tibi astare voluisti ad esto propitius. Omnes filios tuos ubique dispersos, tibi clemens pater miseratus coniunge. Teď v eucharistické modlitbě zaznívá modlitba právě za zemřelého kardinála Miloslava. Famuli tui, kardinále Miloslav, equem hodie te ex hoc mundo vocasti, concede ut qui complantatus fuit similitudinis mortis filii tui, simul fiat et resurrectionis ipsius, quando mortuos suscitabit in carne de terra, et corpus humilitatis nostrae configurabit corpori claritatis sue. Sed et fratres nostros defunctos, et omnes qui tibi placentes ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignus admitte. Ubi fore speramus, ut simul gloria tua peregrinet pereniter satiemur, quando omnes lacrimam absterges ab oculis nostris, quia te sicuti es, Deum nostrum videntes, tibi similes erimus cuncta per saecula, et te sine fine laudabimus, per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cuncta largiris. Per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cuncta largiris. Per Christum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotens,
potenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula Amen potvrdilo slova pronesené modlitby, pronesené v latině, vzhledem k tomu, že je teda zde velká účast zahraničních biskupů, tak aby i oni se té modlitby mohli zúčastňovat. A podle jeho božského učení odvažujeme se Vysvoboď nás ze všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k velikonoční hostině beránku. Na naše komentátorské stanoviště do svatováclavské kaple katedrály pozvala v tuto chvíli kolegyně Kateřina pana Antonína Randu, předsedu Cesty 121, organizace, která spolu s dalšími provázela pana kardinála Miloslava Vlka v posledních týdnech jeho života. Vladimíre, děkujeme za slovo. Pane Rando, vy jste měl možnost doprovázet pana kardinála v těch těžkých chvílích finále jeho života. Popište nám prosím, jaké byly nejen ty závěrečné chvíle, ale vůbec i okamžiky, kdy se o své vážné těžké nemoci dozvěděl. Pan kardinál ty chvíle bral úžasně. My jsme vlastně s ním byli v kontaktu v okamžiku, kdy se rozhodovalo, že z nemocnice by se měl vrátit zpátky do domácího ošetřování. A pan kardinál má rád společnost, má rád lidi a vlastně smyslem cesty 121 je to, aby kněží vlastně na závěr života nebyli sami, aby byli s blízkými a nám se ve spolupráci s karlínskou farností, myslím, že podařilo vytvořit panu kardinálovi nový domov. Karlínská fara je vlastně dost maličká, takže nás potom nejvíc vlastně potěšilo, když jsme seděli v kuchyni a z toho pokoje přes otevřené dveře jsme slyšeli, jak pan kardinál telefonuje a říká, ne, já chci být tady, tady mi dej mi dobře, tady mám prostě všecko, co potřebuji, tady chci dožít své poslední dny. Takže to vlastně nás tak jako zahřálo u srdce a říkal jsem si, že snad ta naše práce má smysl a má nějaký význam. On se nebál otevřeně komunikovat nemoc, která přišla, což mimochodem zvedlo obrovskou vlnu přízně lidí, kteří mu psali a různě se s ním kontaktovali. Jak na to reagoval? My jsme z toho byli sami nejdřív zaskočeni. Říkali jsme si, no tak to jsou takové intimní chvíle, o tom bychom sami asi neměli ani hovořit. No ale on to bral prostě tak, jako že to je věc, o kterou se rád podělí a myslím si, že se mu dostalo takové odměny ještě, jakoby, kterou sám nečekal. A to v podobě obrovské spousty lidí, kteří mu vzkazovali svou přízeň, že jsou s ním, že se za něj modlí, nebo třeba to nemuseli být jenom věřící lidé, prostě na něho mysleli, měli ho rádi. A my jsme měli tu možnost s panem kardinálem být i třeba potom v nemocnici v těch posledních dnech a týdnech. A vždycky mu tak zářili oči a já jsem mu říkal, jo, tak tady ten tě pozdravuje a jo, no tak to je tak jako věřit mu, jo, a s některým se třeba ještě chtěl vidět. Bylo to moc osobní a krásné a myslím si, že to proběhlo tak, jak mělo. Jste roky býval šéfredaktorem katolického týdeníku, kardinál Vlk byl biskupem pro média, byli jste spolu ve velmi blízkém kontaktu. Když byste mohl posoudit, nakolik se proměnila zda vůbec, jako člověk v plné síle, jako člověk na konci života? Co byla ta charakteristika? No, já bych řekl, že pan kardinál byl vlastně pořád stejný. Kdybych zavřel oči v těch posledních týdnech, tak bych možná řekl, že jsme někde v kavárně nebo u něho v kanceláři a povídáme si ty naše povídání, třeba i o týdeníku, o médiích, byly někdy hodně živé, takže jsme spolu třeba nikdy nesouhlasili, tak on taky tak uměl dát najevo. Ale to k tomu patřilo, mě to vyhovovalo víc, než kdyby danou osobou byl člověk bez emocí a takový nějaký s prominutím panák. Tohle to prostě mělo život a myslím, že ten drive, který měl pan kardinál, tak prostě ten i tu naší církev a společnost, myslím, že posunul o kus dál. A řekl bych, že v podstatě zůstal stejným člověkem celý život. Já jsem ho znal 20 let, tak nevím, jak předtím. Znám ten jeho osud třeba z literatury, z knížek, z článků, z jeho vyprávění.
A myslím si, že to, že lidé ho měli tak rádi, bylo díky tomu obrovskému srdci, které on měl, a teď to vidíme všude kolem sebe. On se sám považoval za kluka z vesnice, tak se podívejte, co kluk z vesnice teď jako způsobil. No. On se hodně zajímal o dění ve společnosti, rád to také komentoval v posledních době především prostřednictvím svých stránek. Zajímal se o něj i ve chvílích nemoci? Pořád. On v podstatě jakoby vůbec nepočítal s tím, že by měl umřít. On samozřejmě věděl, že ta diagnoza je vážná a že ten jeho čas už se naplňuje, ale vlastně jsme se o nemoci vůbec nebavili. To jako nebylo vlastně zajímavé. On chtěl žít, on chtěl pracovat, on chtěl lidem, kteří byli kolem něj i třeba přes média, vzkazovat něco, co měl na srdci, a taková ta boží blízkost, kterou on zažíval, to si myslím, že chtěl dát lidem najevo, že je důležité, a ať si ji užívají, ať ji hledají. Já rozumím, že je těžké vypíchnout někoho konkrétního, ale přesto z těch posledních dnů v nemocnici, jaká návštěva, či jaký vzkaz ho nejvíc potěšil? No, tak to jste mi teda dala otázku velmi, velmi na tělo. Já musím říct, že se u něho střídalo z začátku docela dost lidí, potom ty návštěvy se musely omezit vlastně jenom na jednu denně, už to prostě bylo složité. Pan generální vikář Zdeněk Wasserbauer, to musím říct, že během toho hovoru, který jsem s ním měl, tak asi třikrát mě prosil, ať mu to zorganizuju, že ho prostě moc chce vidět. Bylo zajímavé, že za ním chodili třeba i politici, třeba i ti, kteří jsou tady dnes. Já asi se necítím být úplně oprávněn o těch jménech říkat, protože v okamžiku, kdy řeknu jméno politika, tak to může vypadat, že si tak jako dělá nějakou reklamu. To proběhlo tak v takové jako intimitě, ale ukazovalo to, že pan kardinál měl ten záběr, ať už prostě k těm obyčejným lidem v vozovkách, obyčejným až těm vrcholným politikům, a se všemi se potom velice hezky loučil. Vy osobně, kdybyste si měl říct, co jste si odnesl z toho jeho posledního putování po této zemi za nějaký vzkaz nebo příběh do svého osobního soukromého života, co by to bylo? Já si myslím, že právě to, že pan kardinál uměl být stejný, ať už prostě umýval ty výlohy, anebo prostě přijímal ty mezistátní nebo ty zahraniční návštěvy, i potom vlastně na tom lůžku v těch posledních fázích života, pořád to byl stejný člověk, a myslím si, že to je pro nás jako takové povzbuzení, že ať už jsme kdekoliv, ať už prostě děláme jakoukoliv práci, tak můžeme ten náš život žít smysluplně, včetně toho, že můžeme být třeba upoutáni na lůžkou a jsme schopni ale pořád komunikovat a jsme schopni pořád ten život vlastně žít plnohodnotně, tak jak to dokázal pan kardinál. Hodně se hovoří o jeho posledních slovech, která pronesl. Jaká, řekněme, co si myslíte, že bylo v tomto smyslu jeho odkazem? Tak nejkrásnější král, já si to představuju, že ležím na tom lůžku, jsem takovej ubolený a je to samozřejmě že jako všechno těžký, ale pokud jako člověk tohleto pronese v těch posledních chvílích, tak co to vlastně je, že to je nádherný svědectví o tom, že jsem blízko Bohu, kterého mám celý život v srdci, a v tuhle chvíli vlastně už to setkání, které vlastně celým tím životem vlastně k tomu už se směřovalo, tak se má naplnit. Takže pro mě to je něco tak jako nádherného, že jsem vlastně si říkal, no tak takhle bych rád jednou třeba taky ten život dožil. Pane Rando, díky za vaši osobní vzpomínku.
modleme se. Posilnil si nás, Bože, svátostí, z níž čerpal sílu také náš zemřelý kardinál Miloslav. Doufal v Krista a hlásal jeho radostnou zvěst, kde jak dosáhne věčného společenství s ním a blaženého patření na tvou tvář. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Bratři a sestry, milí přátelé, dříve než zahájíme obřady posledního rozloučení, chtěl bych poprosit jeho excelenci monsignora Giuseppe Leanzu, apoštolského nuncia v České republice, aby přečetl telegram od papeže Františka. Signor Cardinale Dominic Duca, Arcivescovo di Praga. Ho appreso la notizia della scomparsa del signor Cardinale Miloslav Vlk, Arcivescovo emerito di Praga, avvenuta al termine di una dolorosa malattia da lui sopportata con fede e fiducia nel Signore. Elevo fervide preghiere a Dio perché conceda il riposo eterno a questo zelante e generoso pastore e mi unisco spiritualmente ai fedeli di codesta comunità diocesana dove egli esercitò con sollecitudine il ministero episcopale. Ricordo con ammirazione la sua tenacia fedeltà a Cristo, nonostante le privazioni e le persecuzioni contro la Chiesa, come anche la sua feconda e molteplice attività apostolica, animata dal desiderio di testimoniare a tutti la gioia del Vangelo, promuovendo un autentico rinnovamento ecclesiale, fedele, sempre docile all'ispirazione dello Spirito Santo. Nell'esprimere le mie sentite condoglianze ai familiari del compianto porporato, al clero e a tutti i fedeli di codesta cara arcidiocesi, di cuore imparto la confortatrice benedizione apostolica, quale segno di fede e di speranza cristiana nel Signore risorto. Franciscus. Jménem hnutí Focolare díla Mariina se nyní rozloučí Francis kardinál COVID havaný arcibiskup z Bangkoku. Carissimi sorelle, fratelli in Cristo, particolarmente i vari fratelli vescovi cardinali, porto un saluto a nome dei vescovi amici dei focolari, vescovi cattolici e di tutte le chiese in tante nazioni del mondo. Per noi il cardinale Miloslav è stato un amico, un fratello, ed anche un padre. Egli ha incarnato Gesù in molti modi, ha scritto in questi giorni un vescovo luterano. Nei nostri incontri di vescovi ci ha fatto sperimentare la freschezza del Vangelo vissuto e la gioia di essere attorno a Gesù una famiglia di veri fratelli. Nello spirito del Concilio Vaticano II,
ha promosso in maniera instancabile l'unità dei cristiani e la comunione tra i vescovi e con il Papa. Grazie a Miroslav per averci mostrato con la tua testimonianza eroica cosa vuol dire mettere Dio al primo posto e al quale è il segreto per rendere la Chiesa sempre più bella, una e viva. Prináším pozdrav biskupů přátel hnutí Focolare, biskupů katolických i biskupů jiných církví z mnoha zemí celého světa. Kardinál Miloslav byl pro nás přítelem, bratrem a také otcem. On vtěloval Ježíše mnoha způsoby, napsal v těchto dnech jeden luteránský biskup. Na našich biskupských setkáních nám dával zakoušet svěžest žitého evangelia a radost z toho, že jsme okolo Ježíše jako rodina skutečných bratří. V duchu druhého vatikánského koncilu neúnavně napomáhal uskutečňovat jednotu křesťanů a společenství mezi biskupy i s papežem. Díky Miloslave za to, že si nám svým svědectvím ukázal, co znamená dávat Boha na první místo a v čem spočívá tajemství, aby se církev stávala stále krásnější, více sjednocená a živější. Přečtu úryvek z pozdravu prezidentky hnutí Focolare Marie Emmaus Voce. Spolu s celým dílem Marijným hnutí Focolare se v duchu spojuji s účastníky pohřbu, abych vyjádřila poslední pozdrav našemu milovanému kardinálovi Mílovi Vlkovi, který odešel do otcova domu. V našich srdcích zůstává zvláště vtisknut příklad jeho života a neochvějné víry v boží lásku, kterou si udržel pevnou v tomto posledním období, kdy prožíval svou těžkou nemoc, stejně jako v náročných dobách jako kněz bez souhlasu během totalitního režimu. Čerpal z charismatu jednoty a rozpoznal v tajemství Ježíše opuštěného, ukřižovaného cestu, která ze stínu bolesti a smrti vede již v tomto životě do světla zmrtvých stání. Byl stále pohotový hlásat tento vrcholný projev lásky Boha, Boha, který je blízký každému člověku. Svým svědectvím oslovil srdce mnoha mužů a žen a přispěl k navrácení naděje a šíření poselství evangelia ve své vlasti i daleko za jejími hranicemi. S hlubokou vděčností za dar, kterým byl i pro naše hnutí, věříme, že se nyní v plnosti raduje u Boha v ráji. Marie Emmaus Voce. A nakonec jménem široké české veřejnosti k nám promluví profesor Ivan Wilhelm, emeritní rektor Karlovy univerzity. Vaše eminence, otče kardinále, vážení truchlící pozůstalí, vážení smuteční hosté. Odešel náš otec, kardinál Miloslav Vlk. Odešel velký muž, zasluhující nejen obdiv a úctu, ale i přirozený respekt a uznání. Mnoho slov o jeho osobnosti bylo zejména v posledních dnech napsáno a vysloveno. Mnoho významných kroků, které učinil, bylo připomenuto. Jeho občanské postoje, jeho vnitřní svět víry, jakož i odvaha a kuráž k jejímu jasnému vyjádření, ať už z doby minulé, či ze současnosti, jsou stále příkladem,
jak si udržet nejen morální kredit před sebou samým, ale i osobní svobodu. Dovolte, abych v tomto čase loučení připomněl ještě jednu stránku jeho osobnosti, která ovšem obvykle vynikla až ve chvíli širší diskuze s ním. Chtěl bych vyzvednout jeho vztah ke vzdělání a k vědění. Kardinál Vlk patřil k těm nemnohým osobnostem, které jsem ve svém životě potkal, a o nich mohu říci, že právě otázkám formálního i neformálního vzdělání, jakož i otázkám vědění, přisuzovali zásadní význam. Byl přesvědčen o tom, že právě vzdělání hraje jednu z rozhodujících rolí ve formování osobnosti člověka, a proto i ve vztahu občana ke společnosti je úroveň vzdělání určující okolností. Sám široce vzdělán, dobře chápal starosti i radosti blízkých. Dokázal velmi otevřeně promluvit s kýmkoliv, od malých dětí po stařenky či stařečky, od prostých lidí po univerzitní profesory. Přitom to byl vždy rozhovor důstojný, zajímavý a obohacující. Z tohoto přesvědčení také pramenil jeho přátelský vztah k Univerzitě Karlově a zejména k její katolické teologické fakultě, umocněným postavením ve funkci jejího velkého kancléře. Právě v nejsložitější době rekonstrukce této fakulty a jejího začlenění do svobodného svazku univerzity po roce 1989 neváhal věnovat čas a energii, aby se toto dílo zdařilo. Především jeho zásluhou jsme vždy nacházeli podporu v otázkách modernizace fakulty u Kongregace pro výchovu v Římě. Také jeho zásluhou je dnes Katolická teologická fakulta jednou ze standardních fakult Univerzity Karlovy a také nejstarší fakultou katolické teologie na světě. Vážení přítomní, nyní, když byla ukončena pozemská pouť otce Miloslava, můžeme zcela jistě prohlásit, že každé své služby, ke které byl povolán, se zhostil nejen úspěšně, ale také s grácií a bravurou. Svůj život naplnil mírou vrchovatou. Právě tyto skutečnosti z něj činí velkého muže. Tak bude nadále zapsán nejen v našich myslích, ale i srdcích. Loučím se tedy jménem široké veřejnosti, nejen akademické, ale jménem svým. Přeji ti, milý Miloslave, vzácný příteli, věčný odpočinek v Božím království. A nyní po krásných a hlubokých slovech všichni povstaneme a zaspíváme starobylý svatováclavský chorál. Thank you.
Zazněly jen tři hlasy. Myslím, že těch, kteří by chtěli promluvit, je tu mnoho. Snad v této chvíli, každý v tichu, zkusme říct otci kardinálovi svůj dík a pánu poděkovat za něj. S vírou jsme se za našeho bratra kardinála Miloslava modlili a nyní se s ním loučíme. Jsme smutní, ale ne jako ti, kdo nemají naději. Neboť naší nadějí je Kristus, který je uprostřed nás. V jeho jménu jsme se zhromáždili kolem našeho zemřelého bratra. A věříme, že nás Kristus jednou zhromáždí také ve svém království, kde už nebude rozloučení. A v této víře, ať je naše útěcha. Pokropení požehnanou vodou je vlastně připomínka křtu. Tento bratr Miloslav byl pokřtěn v Krista a byl obmyt vodou křtu. Do tvých rukou, Bože, svěřujeme našeho bratra, kardinála Miloslava, neboť věříme, že žije, i když zemřel. A prosíme tě, ať mu všechno, čím se v lidské slabosti provinil, tvá milosrdná láska odpustí skrze Krista našeho Pána. V tuto chvíli už se seřadí průvod, který bude spolu s ostatky kardinála Miloslava Vlka směřovat k hrobce arcibiskupů v zadní části katedrály. Jeho poslední cestu doprovodí už za malou chvíli zvonění zvonu Zikmund, který je největším zvonem katedrály. Byl ulit už v 16. století zvonařem Tomášem Jarošem.
Tento zvon zvoní vždy při mimořádných a významných příležitostech, kterým bezesporu dnešní pohřeb pana kardinála Miloslava Vlka je. Před rakví budou nesena dvě významná ocenění, kterými byl Miloslav Vlk nositelem. Jednak řád Tomáše Garrigua Masaryka za vynikající zásluhy o demokracii a lidská práva a jednak Grosses Verdienstkreuz, velký kříž za zásluhy od Spolkové republiky Německo. Rádi bychom vám, vážení televizní diváci, nabídli také text telegramu, který zaslal papež František k nám do Čech, a který, ač měl zaznít v češtině, zněl v italštině. Tady jsou jeho slova. Dozvěděl jsem se zprávu o odchodu pana kardinála Miloslava Vlka, arcibiskupa pražského, který nastal na konci jeho bolestné nemoci, kterou snášel s vírou a důvěrou v Pána. Vznáším k Bohu vroucí modlitby, aby dopřál věčné odpočinutí tomuto horlivému a obětavému pastýři. A duchovně se připojuji k věřícím diecéze, kde pečlivě vykonával biskupskou službu. Vzpomínám s obdivem na jeho houževnatou věrnost Kristu, nehledě na útrapy a pronásledování církve, stejně jako na jeho plodnou a mnohostranou apoštolskou aktivitu, která byla podněcována přáním svědčit všem o radosti evangelia. Vždy podporoval opravdovou obnovu církve a byl vnímavý k vnuknutím Ducha Svatého. Ve svém upřímném vyjádření kondolence členům rodiny zesnulého kardinála, kněžím a všem věřícím oné milé arcidiecéze ze srdce uděluji jako útěchu apoštolské požehnání na znamení víry a křesťanské naděje v Krista z mrtvých vstalého. František. Rakev se zemřelým kardinálem Vlkem nesou biskup Tomáš Holub a biskup Vlastimil Kročil, dále Jan Kotas, bývalý sekretář pana kardinála, dále je to Leoš Halberstadt, jáhen a ředitel papežských misijních děl v České republice, Jan Rykl, jáhen a sekretář biskupa Václava Malého, Jan Stříbrný, viceprezident České křesťanské akademie a Karel Štícha, ekonom arcibiskupství pražského. Už jsme tu hovořili o telegramech od významných osobností z celého světa, které do České republiky doputovaly v souvislosti se zprávou o úmrtí Miloslava Vlka. A tak dovolte, abychom ocitovali také z telegramu předsedy konference biskupů Slovenska Stanislava Zvolanského, který napsal: v této smutné chvíli vyjadřujeme naši hlubokou soustrast zejména příbuzným, také nástupcům kardinálu Dominiku Dukovi, České biskupské konferenci a celé katolické církvi v České republice. S panem kardinálem nás spojí pěkné vzpomínky, zejména na setkání slovenských a českých biskupů ještě ve společném státu. A modlíme se, aby ho milosrdný otec a nejvyšší pastýř, kterému celý život věrně sloužil, přijal do svého náručí. Já chci ještě doplnit, že mezi těmi osmi, kteří nesou rakev, je také Martin Sklenář, administrátor farnosti Český Brod. V té první zmínce jsem na něho zapomněl. Přišla také reakce od předsedy Rady evropských biskupských konferencí. Výraz soustrasti vyjadřované panu kardinálu Dukovi od kardinála Angelo Bagnasca. Evropský episkopát
a zejména Rada evropských biskupských konferencí, jejímž předsedou byl pan kardinál v letech 1993 až 2001, měl možnost poznat jeho víru i to, jakým zkouškám byla vystavena za komunistického režimu. Evropská církev vedle toho byla svědkem radosti, se kterou se pan kardinál zapojoval do nové evangelizace kontinentu. Jeho eminence vedla Radu evropských biskupských konferencí v době intenzivních změn, kdy se východ a západ Evropy po letech rozdělení ocitli znovu pospolu. Pan kardinál se neúnavně snažil rozvíjet a podporovat společenství katolické církve a její jednotu s ostatními církvemi. Prosíme dobrého pastýře a pána života, aby svého apoštola jednoty, kterým pan kardinál byl, uvedl do věčného štěstí. Zároveň vás, vaše eminence i katolickou církev v Praze a v celé České republice ujišťujeme o své blízkosti. V 25 letech, tedy po čtvrtstoletí, prožívá Pražská katedrála svatých Víta, Václava a Vojtěcha poslední rozloučení s primasem českým. Vzpomeňme na osobnost Františka Tomáška, jehož pohřeb tu proběhl 4. srpna v roce 1992 a který zastával úřad arcibiskupa v letech 1978 až 1991, tedy v těch těžkých časech, kdy Česká katolická církev čelila perzekuci ze strany režimu. Kromě řady církevních představitelů nebo domácích politiků se jej tehdy účastnili například polský a rakouský prezident Lech Walesa, Thomas Klestil nebo německý kancléř Helmut Kohl. František Tomášek byl za léta vlastně jediným veřejně působícím biskupem v Čechách a na Moravě. A v červnu roku 1977 jej papež jmenoval kardinálem, v prosinci stejného roku pak arcibiskupem. V 80. letech se například účastnil masového setkání věřících na Velehradě, protestoval často proti policejní brutalitě při Palachově týdnu a podpořil petici několik vět. A jak víme, tak velký podíl měl Tomášek také na svatořečení Anežky na podzim v roce 1989. A právě jeho ostatky spočívají v arcibiskupské hrobce, kam i teď směřuje v průvodu tělo kardinála Miloslava Vlka. Thank you.
Kriste, ty jsi svou přítomností všechno posvětil. Posvětil jsi hrob, ve kterém jsi odpočíval a z kterého jsi slavně vstal. A skrze tebe jsou svaté i hroby všech věřících, neboť oni zemřeli s tebou a s tebou vstanou. Proto tě prosíme, ať v tomto hrobě náš bratr, kardinál Miloslav, pokojně odpočívá a dočká se chvíle, kdy probudíš. A v tvém světle uvidí Boha, neboť ty jsi naše vzkříšení a život. Ty žiješ a králuješ na věky věků. Teď pan arcibiskup Graubner žehná hrobku, do které bude tělo kardinála Miloslava Vlka uloženo. Tělo našeho bratra, kardinála Miloslava, ukládáme do země, neboť člověk je prach a v prach se obrátí. Ale Kristus proměnil všechno. Jako první z těch, kdo zemřeli, vstal z mrtvých a vzkřísí také nás a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. A proto odevzdejme našeho bratra, kardinála Miloslava Kristu, aby mu dal svůj věčný pokoj a aby ho vzkřísil, až přijde poslední den. Zjistil jsem, že kříž je ve své podstatě největší zjevení Ježíšovy lásky. Od té doby jsem se proto snažil ztotožnit se s ním a přisvojovat si i bolestné situace života. To jsou slova pana kardinála Vlka, která zazněla v homilii pana biskupa Radkovského. Také slova, která pronesl na závěr svého života. Nejkrásnější král, lékařka, která stála u jeho lůžka, říká je jaký? A on jí odpovídá, Ježíš ukřižovaný. Na kříž se pan kardinál díval a s Kristem se ztotožňoval, protože Kristův kříž je klíčem podle víry křesťanů k tomu novému životu. Kristus na něm zemřel a z hrobu, do kterého byl uložen, potom slavně z mrtvých vstal.
Dovolte, drazí přátelé, smuteční hosté, abych v této chvíli poděkoval každému z vás za účast na tomto rozloučení, za vaše modlitby, za vaše přátelství. A rád bych poprosil, zůstaňme v tomto postoji přátelství i dál, protože smrt nic nekončí, jen mění. A ten, který odešel k Pánu, může být s námi ve spojení v našich modlitbách. Tak pamatujme v modlitbách často na našeho kardinála Miloslava. Odpočinutí věčné dej mu, Pane. Ať odpočívá v pokoji. A ještě poslední pozdrav jménem přátel. Vážený otče kardinále, drahý Miloslave, jménem tvých spolupracovníků z Budějovic, z Prahy, jménem tvých blízkých přátel, Pán Bůh zaplať a díky za všechno. Přátelé, s mariánskou antifonou Salve Regina, zdravas královno, vám chceme poděkovat za pozornost a za sledování našeho přímého přenosu pohřbu kardinála Miloslava Vlka. A chceme se rozloučit slovy, která on rád často používal. Děkuji, tedy děkujeme pěkně. Hezký den.